Dobrý den, vážení přátelé. Takže máme sobotu dopoledne a dneska, i když hlásám celou dobu, že se mi do toho moc nechce, tak jsem vyrazil do placu, protože minulý víkend jsem takhle zkazil náladu takové spoustě lidí, že bych si to tenhle víkend už neodpustil. Takže přátelé, všechny vás zdravím. V Lešitrý u Elektry otevřeno máme naprosto každý víkend pro návštěvníky. Ahoj, ahoj, pro návštěvníky od 6 do 14, pro prodejce od 4 do 16, dobrý den. No a jako tradičně vstupný, nevím, jestli má cenu zase opakovat. Dobrý den. Přes turnik je 30 korunek, lidičky drobné mějte v kapse, protože je vždycky obrovský problém s tím, že lidičky nemají drobný, pak se rozčilou, že stojí ve frontě. Máme tam okénko na rozměňování, máme tam měničku na drobné, ale pořád je to málo. On když přijede dav tramvají, tak prostě to nestíhá. Okénko je jedno, holka má jenom dvě ruce. Tak, prodejci, minule se mě někdo ptal, oni to vždycky píšou SMS-kou nebo to píšou mailem. Nezeptají se takhle do komentáře, protože by třeba mohli schytat od druhých, jak to tady už na těch živákách bývá zvykem. Tak se mě ptali, proč pěšáci nemají slevněné místa. Vysvětloval jsem to již několikrát, řeknu to ještě jednou naposledy, protože prostě po pěšákách tady posledních pár měsíců máme strašný bordel, tak už prostě došla trpělivost a slevy dostali jenom standardní prodejci, slevy dostali rezervace, slevy dostali bufety, ale pěší prodejci těch se slevy netýkají. Ahojky! Tradičně začínám v Dčku, takže se musím podívat, co nám tady dneska bublá. Gulášek, šašlík, nudličky, všecko, jak má být. Koukal jsem včera, už jste tady dokonce pracovali, hele. No jo, už je to tady takhle zadělaný. Pěkná práce. No, lidičkové, takže pěšáci prostě nechávají bordel a proto jedou za plnou taxu. Možná se to změní, uvidíme, jestli dostanou rozum. Když jim dojde, že bez toho, že by po sobě uklízeli, tak prostě nebudou žádné slevy. Uvidíme. Já to dneska asi nebudu ani nějak extra natahovat, protože přesně jsem vedl spoustu diskuzí o tom, jak vyřešit způsob ukládání, nevyřešit způsob ukládání. Už dneska nejdu ani s GoPročkem, protože jsme zjistili, že tam je taky problém. Přestože mi bylo doporučeno několik... Kriste, pane, ta Indra toho nenechá, tyjo. Už zase dotaz, jestli máme otevřeno. No, každopádně, já pořád řeším ten problém, že Facebook udělal zase nějakou, ahojky, že udělal zase nějakou brutální, říkám zase, ale už je to asi dva měsíce, jo, dobrý. Udělal prostě takovou nějakou aktualizaci nebo úpravu nebo kyošlaka, že vlastně dotočený živák se nedá uložit do telefonu. No a tím pádem nemám originál toho videa, který bych hodil na Instagram a YouTube. Proto si spousta lidí všimla, že na Instagramu nejsou tyhle ty živáky už uložené. Na YouTube jsme je teda začali dávat tím, že jsme je stáhli z Facebooku. Je to strašná kvalita. Minule jsem zase jeden, myslím, mazal, protože je to fakt, někdy jsou ty videa tak brutálně nekoukatelný, že to tam prostě nechci nechat. Ahoj, ahoj. Takže dokud se tohleto nějakým způsobem nespraví, tak to na mě bude znát i na tom hlase, i na ty rychlosti procházkou placem, protože to, co jsem od toho očekával, to, co jsem vlastně chtěl pro vás udělat, toto nesplňuje. A dělat práci na půl mě upřímně moc nebaví. Tak, jak máte otevřeno? Další dotaz, jak máte otevřeno? Martin Staněk? Hele, proč ty se ptáš, jak máme otevřeno? Teď to říkám furt a hlavně ty to víš. Tak,
No, to znamená, jak jsem říkal, pěší návštěvníci za 30 přes turniket, 90 korun osobním vozem, parkovat můžete po celý den, pokud jste opravdu návštěvníci. Prolici mají zakázáno parkovat na parkovišti. Z logických důvodů nebudou přece blokovat parkovací místo zákazníkovi, že jo? Pak by se mohli taky začít rozčilovat, že jim nikdo nepřišel do krámu nakoupit. Tady koukám, tři stejné sedačky. Bude zřejmě nějaká zasedací hala vyklizená. No, na ceny lidičky se taky už teďkom ani nezastavuju, protože pokaždé to dopadne stejně. Zeptám se, co stojí ta pračka, je to od nějakých už i třeba za 5 kg, 8 kg, hoj, se dá sehnat pěkná pračka, sušička. Takže počítejte průměr 1500. Dobrý den. Když někde vidíte velké ledničky, tak můžete mít krásnou americkou lednici za 8, ale taky třeba za 4000. No, chtěl si napodobit Jindřiško, nepovedlo se. No, to se nepovede. Jindřiška, to je originál. Jindřišku nenapodobíš. Tak. Co to tady? Zvuky je polovinu, si čete. Co se děje? Je nějaký problém se zvukem? Já jsem schválně už asi třetí víkend jsem nebral port, protože když jsem to doma si pouštěl, tak mi to přišlo mi to takový zbytečně smutný, takový tichý, protože to vlastně bralo jenom mě, nebralo to to okolí a chybělo mi to tam. Chyběly mi takové ty dohady těch návštěvníků s prodejci, smlouvání o cenách, ten šum, řinkot skla, že jo, když to někdo trošku nezvlád a šláp někomu do stánku. A o to všechno jste byli v podstatě ochuzení, protože takhle to bralo čistě jenom mě. Samozřejmě, když bude zase nějak extra fučet nebo něco, tak si ho vemu. Protože dobrý den, dobrou chuť. Protože když byl tenkrát ten velký vítr, tak zase nebylo nic slyšet. A proto jsem zvolil ten port. Já takhle obejdu lidičky. Tady zkouší bundy. S nich to jediné, co nám tady chybí, a představte si, není nám po něm smutno. Nazdar, chlapci. Hned jsem u vás, kluci. No jo, dneska nevynechali. Chlapci z Bohnic, jak říkají. Nazdar, mládenci. Hele, dívejte se, jak mají vykasané cedulky, jo, jak mají vykasané cedulky. Ahoj. Já tě zdravím. Ahoj. Takže jste se, no tak je to v pořádku, tak je to v pořádku, chlapci. Tak. A viditelný, jo? Je to viditelný, ano. Viditelný. Tak, hele, to je tak velká placka, že na ten tvým malým hrudníku musí být vidět. Čau, kluci. No, já jsem jim minule vytknul jsem Jaroušovi, že tu cedulku má v kapse, že ji vystrčil jenom na turniketu a pak ji už neměl. No tak teďkom ji nosí připnutou viditelně. Jinak než se někdo zeptá, tahle ta cedulečka, to je v podstatě taková... Zdravím. Tady na vejtku gol, na vrcovský byl Holka z kanceláře, no. Ale tak to asi to viděl, že jsem na něj pak. Ládiku, nejseš někde tady blízko Včka? A jak je to daleko odsud? Prosím tě, přijď mi sem dozadu úplně do rohu, do Včka. Jdi tou hlavní ulici, jo, mám tady nějakýho golfa, asi tady je s nima nějaký problém. Aha. Jdu se tam kouknout. Tak děkuju. Takže přátelé, já teď možná tady budu muset malinko něco řešit. Tak kluci, co máte dneska za novinku? Tyjo, ty dneska nemáš, co to máš? Pejsky, jo, psy, kočky, i pro lidi. Ty máš dneska krmení, jo? A kde máš to pro lidi? Pro lidi taky můžou stříct. Jo, to je bez těch obrázků. Tak jo, kluci. Ahoj, Pavlíku, ahoj. Pěkný nový ok, jo. Tobě taky. Co? Můžeš se tě zeptat? Pavlíku, ptej se. Já jsem slyšel už od více lidí,
a to snad nemyslej vážně ty dobytkové, že plej se máte stěhovat. A kam bychom se stěhovali? No, že plej tady budou stavět, ta paní to říkala, jak si se Pavlíku, tak ty paní popřeje hezký den, a se stará od sebe, my se stěhovat nebudem, jo? Neboj se. Nikdy se ne. Ne, nebudem, Pavlíku, nebudem. Nemáš za co. Lidi, je to šílený, když se takhle děsej návštěvníci mezi sebou. A Pavlík, to je zrovna človíček, který tohle by nesl těžce, kdyby jsme se stěhovali. Ten za náma chodil na Libuš, chodil za náma na Kolbenku a teď za náma chodí sem k Elektře. A já se jdu podívat, tady někde má být nějaký golf, který nám tady dělal potíže. Já zjistím hned, kde to je. Tady stříleli z plynovky, takže uvidíme, co na tom bude pravdy. No, tak další fáma, no já nevím, ale co na tom kdo má, jako co je na tom baví. Prosím tě, tady někde 4 SE, nebo tak nějak má být ta SP, to je ono tady tohle. Tak prej tady střílili z plynovky, prej se tady vysmávali lidem, jo. Takže zjistí to a i kdyby to měl zabalit a jet, jo. To tady přišel přímo návštěvník za mnou. No, a to s tím letím tady střílel, jo? Ne, ne. A kdo? Já jsem dobrá, ale to tady nespal. Oni ty kluci vyzvedne si to v kanceláři ve 12. Co ve 12, až bude odjíždět? Až budeš odjíždět. Tak. To vyzvedneš v kanceláři. Tak, vyřešeno. Tak, přátelé. Děkuju moc, díky. Takže plynovka zabavená a vyzvedne si to až kancelář. No oni jsme přijeli, no přijeli jsme. Tak si tady řekni od někoho pro nějaký stáček nebo něco. Ty jsi ten stáček od ní, aby se pytel. Ne, tady se zeptej kluku, jestli nemá někdo stáček, ať to nemáš v ruce. Tak, chtěla byste sušičku, ale jste ze Slovenska, no, tak to vám neporadím, na Slovensko vám ji nikdo nepoveze. No, já to dopovím s tou plackou, takže takováhle placka, prostě tu si tady tak nějak vyslouží človíček tím, že je opravdu pravidelným zákazníkem, já o něm vím, že sem chodí pravidelně, nebyl s ním nikdy žádný nějaký problém a hlavně se něčím vždycky zviditelní, to jsou lidičkové, kteří tady prostě občas vykřikují akce u lidí, propagují jejich zboží a podobně, jsou to takový prostě milí dva chlapíci. A když mám někoho takhle už prostě zarytý o hlavě, tak takový človíček dostane placku. Naposledy třeba Jarda, brzo bohatý, taky to je človíček, kterého znám leta letoucí. A furt se si ho nedokázal přiřadit, protože, jak už to bývá, profilové obrázky neodpovídají skutečnému stavu. Takže mi vlastně profilový obrázek vůbec nic neřekl. No ale jakmile už jsem ho pak viděl naživo, se ke mně sám přihlásil, tak už mi bylo jasný. Tak. Ahojky lidičkové. Tyjo, to dneska máte tady krásně vyskládaný všecko. Tyjo, to je z prezidentský kanceláře, ne? Určitě. Kalamář, tyjo. Zemanovi, no tak ten už to potřebovat nebude, už že jo? A chtěl jenom říct tady, tak no. Děkovat tady šéfovi. Tady tyjo, nech toho, tady svoje zboží propaguj. Co tady jo, máš zajímavého? Když se podívá, tady s tátou děláme veškerý zboží, veškerýho spektra. Máme tady starožitnosti elektroniku. Lidi tady celkem chodí na to, že je zima, tak furt je to neodradilo a já zdravím Daniela a Lukáše a půjdeme pak ještě do města, až přijedeme, jo, do Chebu. Čau. Tak jo. Nazdar. Hele, jak chceš na to s prací? Víkendy nechceš věnovat mě víkendy? Jo, a to jsi zase doma s dětskama. Jo. Tyjo, škoda, potřebuju lidi, tyjo. Potřebuji lidi tady sem na plac a ahoj a spousta jich prostě už jednak. Kam zdravíš? Do Chebu, tu další Cheb, jo? To je tady někde nějaký most? Tak, no protože víš co, oni mi stárnou ty lidi, jo? Takže mi končejí různě a já už nevím, kde ty lidi zhánět, jo? Jo.
Ale víš, kdyby se náhodou chtěl rozmyslet, tak se zastav, dáš na sebe nový kontakt a já budu rád, když budu mít schopného člověka tady znova zpátky. Dobrá, letím. Měj se, rád se tě viděl, ahoj. Lidičkovi jeden z bývalých pořadatelů má teďkom, koukám, ty holky jsou už velký, ale věnuje se o víkendech rodině, přes týden si sehnal schopnou práci, takže už domů chodí vyloženě odpočívat o víkendech. Ale to byl taky jeden z lidí, který o víkendech spolehlivě, naprosto každý víkend, ve čtyři, podle toho, kdy bylo potřeba nástup, bez alkoholu a bez absencí. To znamená, pokud se tady náhodou kouká někdo, kdo neví, co o víkendech, tak já teďkom budu, nebo já, on spíš Láďa, bude dělat teďkom aktualizaci seznamu lidiček, protože jsme měli až 30 lidí, které jsme mohli střídat, ale víte to, když je potom zima a plac skoro prázdnej, není potřeba tady mít nějakých 12-15 lidí, takže jsme ty lidi nebrali. No a oni si postupně našli brigády, protože samozřejmě, já když to slyším, jak vydělávají třeba 20, do toho berou dalších 4 tisíce nějaký podpory a nájem v bytě platí 22, tak to je šílený. Takže každopádně, pokud se tady teďkon třeba zrovna kouká někdo, kdo neví, co o víkendech, do čeho píchnout, přijďte se ukázat do kanceláře, pokud uznám za vhodné, že byste mi tady na place pomohli, rád vás vemu do práce. Tady je, ahoj. Tady je největší problém ten, že spousta těch kluků se mi tady nehodí, protože jsou třeba malý vzrůstem, tak je nemůžu dát na parkoviště. Hlásí se mi spousta děvčat, jenomže na to parkoviště taky nemůžu dát děvčata. Byli tady, zkoušeli to a byli s tím jenom problémy. Na holku si každý dovolil. Takže prostě bych byl radši, kdyby to byli kluci, no, co se dá dělat. Je málo těch lidí. Tak a když už by to někdo jako chtěl dělat, tak není zase tady z blízkého okolí, protože ono dostat se sem ve 4-5 ráno. Dobrý den, dostat se sem ve 4-5 ráno není žádná sranda, jo. Oni sice ty noční nějaký jezděj, ale co vím od těch kluků, Lidu, děkuji, co vím od těch kluků, tak oni vlastně musí být o hodinu a půl dřív tady, aby zvládli práci. Tak tady koukám, zubař amatér, dneska jsem ho prošel, aniž by si mě všim. Takže ahoj. Takže dneska mi nevyhrožuje vrtačkou. Tak. Hele, Pavel Popík mi tady píše, jo, že by měl zájem, kolik na hodinu, jestli nevadí, že je Romák. Upřímně, pokud budeš chtít, abych ti říkal Romák, tak to vadit bude, protože u mě prostě tady ti kluci, co tady mám tady dva cikánský kluky a vycházíme spolu úplně perfektně, protože já nemám problém s tím ty lidi zaměstnat, mám problém s tím, když mi tvrdí, že je Rom, protože pochází z Říma, takže to je důvod, proč neznám a neuznávám název Rom. Jo, to nebudu tady teď rozvádět, už jsem se o tom bavil několikrát. Já jsem studoval v Opavě a že jich tam bylo a spoustu dobrých kamarádů do dneška mám, spoustu dobrých kamarádů mám tady v Praze. Dokonce mi jednu dobu tady začali špičkovat, že prej tady zakládám cigánský ghetto, když jsem tady měl až 5 těch kluků, jo, takže nemám s tím problém. Zastav se, podívám se, jestli seš dost velký. Jo, abys zase nebyl tak malý jako náš Martin tady, protože Martin ten může dělat pouze na vypce na vjezdu a na pokladnách toho, když dám na parkoviště, tak ho není vidět za dodávkou. Nebo co za dodávkou, on ho není vidět za pick-upem. takže potřebuji, aby i ten človíček byl trošinku jako větší. Nemám s tím problém. Zastav se, můžeme se domluvit. Mně se ženeš každou sobotu neděli, mezi tou 7. a 9, pak v 9 jdu takhle do placu na živáka a zase po 10. už jsem tady k zastížení. Pokud to máš tak blízko, aby se ti vyplatilo sem jezdit, protože nejlépe je, když můžeš přijet autem samozřejmě, že jo, a ne daleko, aby tě to zase nestálo hromadu peněz, dobrej, aby tě to nestálo hromadu peněz. No a
Samozřejmě ptá se z kolik, no tak já mám pocit, my tady máme ty posty různý, různý stanoviště, ale cenově to je od 100 do 100, tuším 50, přijde na to, co to je za místo, kde se to zrovna, co to tady je, tyjo. Chlapci, co to je tady na tom chodníku? Zbalit to z toho chodníku pryč, hoši, jo? Tohle to nejde. Tohle nejde, hoši. Nejenom ledničky na parkovišti u auta, vy mi i boty vytáhnete na chodník, jo? Honem naskládat a sklidit to odsaď. Tak, hoši, tady nejste v Africe na plantáži. Aby to mohlo být roztahané všude. No, ta Avie ze salámy, myslím, že není, čověče. Někdo se tady ptá, jestli je tady Avie, máš teda na mysli levňáky. Mám takový, ahoj, ahoj Patiku, ahoj, ahoj Petuško. Kde máš přítele z Talibanu? Kobercář je tady, dívej se na něj. Přátelé, jo, zase už, zase, půlka vozíku koberců. Už se ti přiznal, že sundává ty nálepky z toho a píše tam made in, co, ta, co tam píše? Ale tady kopí čínský koberec, jo, a od toho udělal letající arabský koberec, jo. No. Ano, ano, ručně z toho sundá cedulku. Ty jo. Ručně z toho sundá cedulku, no. Takže, jenom to, myslím, že jsem to už řekl, abych to neopakoval, jo. Takže levňáci tady nejsou. Nevím teďko, jestli tady nejsou kvůli tomu, že mrzlo a že měli možná i menší zásoby přes ten nový rok, ale nejsou tady. Ale je tady zase Michal, šok. Na hranici Ačka, Bčka a tam mají taky spoustu těchto těch zajímavých potravin. Takže určitě, určitě koupíte, určitě není problém. Tak, to kolo tady, tě, to je čí? Lidičky, čí je to kolo? Tak dělají, že neslyší. Čí je to kolo? A to jdete prodávat, nebo co to je? Je prodané, jo? No tak dejte ho pryč z toho koše, ten koš není stojan na kolo. Jo? Buďte rozumní lidi. Jo, dobrý den, dobrý den. Dělají, že neslyší, Kriste pane. Ahoj, ahoj. Tak, já to prolítnu dozadu. Koukneme se schválně, kolik máme lidí na parkovišti, protože ten nájezd návštěvníků byl teda rozhodně dneska pomalejší než nájezd prodejců. Pro lidců máme komplet plný plac, bez podkov samozřejmě, podkovy ty jsou vždycky, když už je až nadměrné množství, jo, jo, jde to, ale pro lidců máme každopádně plný plac, komplet, sektory, všecky, i Včko, a dokonce mám pocit, že doplňovali kluci i farmářský sektor, že na farmářský sektor nepřijelo tolik lidí, kolik, no už to vidím, ano, tady začíná farmářský sektor, tak vidíte, že na farmářském, ahojky, na farmářském sektoru už tady máme hrabárnu, elektro, bazar, takže vidíte, že využijeme každého místečka. Jakmile nedojedou se salámama, tak tam obsadíme bazarem. No já hlavně musím říct, dneska mě upozornil Láďa, že bych to měl možná nějak zventilovat, jak jsme celou dobu říkali, že ten problémový zelinář, že se měl jmenovat Janeček, tak to tak není. On se pouze tak prezentoval, jsme zjistili. Nebo já nevím, kdo to zjistil teda, jo? Já jsem to dneska dostal jako hotovou věc, že prý to tak není, že to není Janeček, že se prostě jenom tak prezentoval. A tím pádem bychom tady křivdili panu Janečkovi skutečnému. Takže já ještě zjistím, jak to bude, jak to je ve skutečnosti, ale když mi to Láďa ráno řekl, tak to asi tak bude, no. Zelináři konečně, jakmile opadl ten hlavní mráz, tak vidíte, už tu jsou, melouny nemají samozřejmě. Melouny za korunu už asi nikdy nebudou. Ahoj, ahoj. No, jediný problém dneska na Včku, vidíte to sami, jo? Zámkovka, ta krásně vyschla, ta je pohoda. Ale Včko, jak v té šotolině byl namrzlej ten led, sníh, tak to teďkom povoluje, takže
z toho Včka je taková ta poctivá kolbenka. Dobrý den. Hele, když by to bylo proti jeho vůli, to nemůžu. Tak si tady dělají srandu. Jo, takže tady vidíte, přesně tohleto je to, co spousta prodejců nesnášela na kolbence a na druhou stranu spousta prodejců vítala, že to je teprve ten pravej blešák, když se lidi broděj, když mají boty zahnojený. Já vím, že na kolbenku jezdili s holínkama, přijeli vždycky krásný Mercedesem na parkoviště, otevřeli kufr, vyndali holinky a v holinkách vyrazili do placu. Tak, tady máme loupežníka. Vypni to. Vypni ten motor. Tak, děkuju. Tak to bylo první auto za celý dnešek, lidi, jo? První auto za celý dnešek, který nám tady smrdí mezi lidi. Uvidíme, kolik jich tady ještě takhle načápnem. Jako když mají takový ty bufíky, které nejsou ani slyšet a ty ani tak moc nesmrděj zase, jo? Tak tam bych to ještě pochopil. Tak, takže zhniliny, podvodné zboží a ještě falešné jméno. No, taky mě to dostalo, když jsem se to dneska dozvěděl, že nemám říkat, že to je Janeček, že to ve skutečnosti Janeček není. No, tak já to tady takhle proběhnu do kolečka. No, přátelé, musím se přiznat. Normálně, ahoj, ahoj. Normálně nemám slov. Nevím, co říkat, protože opravdu to musí teda za mě být i cítit, že to není úplně ono. Že prostě mě to tak nebere jako vždycky. Je to takový smutný, když vím, že to tady projdu, a ti, co nemají možnost koukat teďkom hned na živák a chcou si to pustit večer, tak pokud to budou koukat na tom YouTube, bude to ošklivý, bude to škaredý a to mě na tom hrozně trápí, hrozně. Proběhnu, dovolením, děkuji. Tak, no já věřím, že paní si dělala jenom srandu, když se ptala na pračku nebo sušičku na Slovensko. Ale jinak chlapci jsou schopni odvíst tady do nějakého rozumného okolí. To, že vám dají půlroční záruku na tyhle ty použité věci, to je u nich samozřejmost. Ahoj, ahoj. Říkám, to bahínko, to je jak kolbenka, viď? To je hrozný. Ale to je jenom tady, že vlastně to bylo nacucaný, zmrzlo to v tom, že tak teď to povoluje, no. Zámkovka je vysušená, hele. Tak. Takže no, teď tady koukám, tady někdo, radost ze živáku. Přesně, dobrý den, ahoj, ahoj. To je přesně to, proč jsem to začal dělat, proč jsem to dělal a co mě na tom nejvíc trápí. No. Tak lidičky, proběhnu to Včko, i když se mi tady nějak extra ťapat v té hlině nechce. Ne, že by byl zíčkanej, ale no, tak koukám tady. Na těch lidí tady moc není. Kde jsou? Dneska bych řekl, že máme převahu prodejců oproti návštěvníkům. Že parkoviště se plnilo strašně pomalu. Já když jsem vyrážel, tak ty první řady, co máme těch 10 kolmejch, tak snad bylo jenom po 5. řadu naplněno. Nevím, jestli všichni ještě dozvuky silvestrovských oslav, nebo se jim prostě jenom nechce do... Ne, nemám, hele, Marti, nedívej, jo, nemám. Jsem v teniskách, takže nemám holinky. Hlavně moje holinky, to bys ani nechtěl vidět, to nejsou holinky, to jsou dvě půlený kánoje na stojáka, jo. Já jsem totiž nemohl na sebe sehnat, takže mi nezbylo, než si koupit takový ty... Teď nevím, jestli to byly vyloženě rybářský a měli i takovou vložku, tak jsem koupil tu největší velikost v nadměrných obuvi a vyndal jsem i tu vložku z toho a teprve pak se do těch bod dostanu. Protože když už se dostanu nohou, chodidlem, tak se nedostanu přes lejtka. Takže mám takový obrovský, obrovský gumáky. Dcera si vleze do jedny ty boty oběma nohama. No,
Tak, lednice, tady píše, někdo přijde omrknout. Můžete, říkám, já můžu. Můžu, nebojím se říct, že bych za ty kluky ručil. Protože za tu dobu, co jsem jezdil, tak opravdu jsem na kluky s lednicema, s pračkama neslyšel žádnou stížnost, žádný problém. Myslím si, že tady všichni v naprostém pořádku. Hlavně máte možnost vyzkoušet. Já teda, jasně, ta lednička, ta vám třeba na tu chvilku naběhne u ty zkoušecí zásuvky, takže nemáte jistotu, jak dlouho poběží, to jako chápu. Ale slyším něco ve vysílačce, co pak se děje, snad nic hroznýho. No, já to prolitnu ještě sem, dopředu, protože nechci dneska propást Jarouška. To bylo asi to nejvíc, co vám chybělo. Jaroušek v živáku. I když jsem vám ho dal do příběhu, tak spousta lidí byla smutných. Ahoj, všechno v pořádku? Ne, jak to, že ne? Bláto ti nosí dovnitř. No jo, tak to už se nedá nic dělat. Všecko bláto nosí dovnitř na ty záchody, no. No to se nedá nic dělat. Prostě z toho Včka to tady bude vždycky tak špatný, no. No a já nevím, zase jsem odbočil s těma holínkama, no. Teďkom, jaký mám číslo? Hele... Normální boty, dobrý den. Normální boty mám tuším 52. U mě je velký problém, že velikost obuvi, velikost oblečení vždycky za mě řídila žena. A já jsem tyhle věci, já vždycky jsem to zkusil, buď to mi to sedělo, nebo mi to nesedělo. Ale takhle ty číselné údaje těch velikostí to mi nic neříká. Ale boty mám pocit, že to jsou 52. Nevím, co to teda pomůže. Těžko mi někdo sežene něco většího, pohodlnějšího, ale o tom třeba ve středu, po kecu večer, nemá cenu teď během blešáku řešit moje boty. Dobrý. Tak, co tu máme zajímavého? Čijo? To je model nebo hračka? Model. Co stojí? 2,5. Já se úplně bojím na něj šáhnout, jo. Jak to má začerněný v okna. Jo, to je mi jasný, státní bezpečnost, no. Ahoj. Tak, tady máte zase nějaký figurky Avengers, a teď můžu říct konečně Avengers, protože tady tohle poznám. Jo. To je Shrek. Ne, to je taťka Šmoula, že jo? No, tady. Tady, ale Hulka, nebo je to Hulk, že jo? No jo. Tady ještě takhle pěkně v krabici ho máme. Krásně. Za kolik je v té krabici? To je tak tisícovku. Čekaj, aby na ně bylo vidět. Nikdy neotevřený, jo? My jsme takový nikdy neotevřený, jo? Jsme, jo? Takže my to vystavujeme. Takže to je takový to, když to je zavřený 30 let, tak to stojí jak malý auto, že? Jo, přesně tak. Ale tohle zase tady není. Ale i tak vy jste tady měli ty, že jo? Ty planetu opět za tyhle ty, že jo? Ha, vidíte to? Tak aspoň vidíte, lidičkové, že jsou to stálí prodejci tady, jo. Obnovují, že jo, tak hlavu prodali, tak mají teďkom celýho Hulka, no. Naštěstí není rozlobený, takže je takhle malej. Tak. Nohu, jo. Tak ať se daří, chlapci. Tak vidíte, jo, tihleti kluci nám sem jezdí pravidelně. Tak. No jo, ahoj. Tak tady, co tady? Že bych tady něco? Máte něco? Echt? Co to je? Umělá výživa nějaká? Ne, to je všechno vitamíny a takový medy. Medy a vitamíny, jo. Jo, čekám, kdo tady vyrazí s nějakou... A pilulky proti covidu? Ne. Čerstvý vzduch, správně. Tak ať se daří. Tak vidíte, pilulky proti covidu nemají, doporučují čerstvý vzduch. Já si myslím, že to je ten nejlepší recept. A mám taky pocit, že jsem dneska neviděl záclony. To znamená, že lidičkové z Polska dneska asi nedorazili. No mě by stejně zajímalo, jak to je s těma polskýma prodejcema, protože pan Ševčuk, který jezdil s Army Shopem, tak ten tady vlastně nebyl. Ahojky, ahoj. Ten tady vlastně nebyl od druhé vlny.
první vlnu ještě jezdil, to říkal, že má strach jet domů, aby se vůbec dostal zpátky, no a pak si myslím, tady jim to padá na zem. Takový krásný tepláky. Tak. No a letím dál. Dneska je Jarouška nevynecháme. Už se sám těší, já jsem kolem něho procházel, tak se ptal, za jak dlouho. No vidíte, tady někde by mohli být. Minule tady měli ty dřevěný ptáky, hned se mě na ně někdo ptal, jestli na ně nemáme kontakt. Takže to jsem bohužel kontaktem nemohl sloužit, protože ten človíček prostě přijel, vyložil. Ahoj, ahoj, nazdar kluci. To s váma jsem si psal, že jo? Nepsal jsem si s váma? Ne, já tak musím zjistit. Já jsem si s někým psal, někdo chtěl nějaké stále místo vepředu. Jseš mu podobný podle ty fotky na tom Instagramu, jak mi píše. Tak. Jo, já vím, že oni mi takhle píšou přes Instagram, přes tohle, přes Facebooky a to je, kdyby napsali maila nebo napsali normálně, že jo. No. Tak jo, kluci, ať se daří. Protože teďkom po novém roce je spousta těch lidí, kteří se dotazují na stále místa. Jednak je spousta lidí, kteří to zabalí, protože si udělají roční prognózu, zjistějí, že měli katastrofální statistiku, prodělku, tak se na to vykašlou a pak je místo a řada na dalších nových prodejcích. No, jinak přátelé, vidíte sami, plac v podstatě už naplno, akorát ještě ti návštěvníci, no, tak ti jediní nám tady zatím chybějí. Ale to se taky rozjede, vždycky to tak je. Vždycky ten leden je takový smutný, prázdný, tichý teda, což mě tady docela zaráží na tom, že je tady takový podivný ticho, jak před bouří. Jo, sem tam někdo něco povídá, sem tam hraje rádio. Tak, pilulkou. Míro, kurník šepa, kdybych aspoň rozuměl tomu, co píšeš. Dobré, vím, co tím myslíš, ale neumím to sformulovat do českých slov. No s heslem, tyjo, to taky bylo, no, já jsem chtěl dát heslo do storíčka, ale když jsem se o tom zmínil vepředu, tak mi tam hned nějaký návštěvník, ona to byla ta návštěvnice, říká heslo do storíčka nedávejte, protože v tom storíčku to bude vidět, takhle si to v tom živáku musí zapamatovat. Tak, potraviny nemáme v obchodě, ne, my v našem obchodě potraviny máme. Sice tam píšeme, u nás levně, ale nemá to s levnýma potravinama nic společného, takže u nás potraviny určitě nekoupíte. Myslím si, že jediný, co vybočuje z elektroniky, tak jsou ty prací gely, prací prášky, protože prostě byla super nabídka za super peníze, tak jsme prostě sebrali kamion, takže tam máme levnější kamion tohodle, ale jinak ne. Jinak se prostě nebudem potravinama nikdy zabývat, nikdy. Tam musíte dodržovat spoustu parametrů, ať už jsou to teploty, ať už jsou to doby trvanlivosti a doby spotřeby a podobné věci, takže. Tak přátelé, já jsem dneska už dorazil tady, Gerdo, už je to tady, ano. Já vám přátelé tady ukážu takhle. Co je heligonka? Jak je? Heligonka, tak to je tam ta červená. To je kulatý, heligonka. Kulatý? To je pianovka, to vidíš. No, aha, tam ta nemá to. Počkej, a jak se jmenuje? Roman. A já? Jindřiška. Jo, dobrý. Chceš pomoct? Já ti jdu pomoct. Musím pomoct, aby se... Ano. Aby jsme to neutrhli. Tak, pomalinku, nahoru. Perfektní, výborně. Je to dobrý? Super. Tak, přátelé. A dneska opět pro potěchu duše, srdce všech těch, kteří nemůžou přijít na Blešák a poslechnout si Jardu tady naživo, tak pro vás všechny Jarda teďkom. Tak, a teď už nebudu rušit. Doufám, že nebude chtít dneska zpívat. Vydržte, dámy, chviličku. Co byla, kdyby byla moje byla. Byla, by si mi ta, a zpíváme. Byla, by si mi ta, to volá.
má Mariánko touto, tu se bolí, touto, tu se bolí. Ještě jedno. Mariánko, Mariánko, jsi ale co ty dáš, byla moje byla. Jardu to dneska evidentně baví. Nahrazuje tu neděli. Kamarádi, přijďte si zaspívat na trhy a zahrát. Tak Jarošku, děkuju moc. Taky děkuju. Ty jsi dneska hezký vynahradil den. Tu neděli minulou, víte. Takže lidičkové, mějte se moc krásně. Já se teda taky pomalinku rozloučím. Jsem rád, že to dneska vyšlo, že jsme mohli udělat takovýhle krásný závěr dnešního živáku. To je... No, nevím, já nemám nějak teďkom sílu to rozvádět, komentovat. Takže radši to ukončím, než řeknu nějakou úplnou kravinu. Takže přátelé, přeji všem překrásný zbytek soboty. Budeme se těšit, že nás zítra poctíte návštěvou, protože dneska to vidíte sami, dneska ty uličky jsou poloprázdné, dneska všichni zůstali doma, a přitom taková zima není, lidi. Je tady dneska hezky. Neříkám, že teplo, ale rozhodně není zima. Já se ještě teda cestou zpátky podívám na Jiříka. Levňáci teda hlásil jsem, že nejsou, tak vidíte, nejsou, jo, bouda zavřená. Levný potraviny dneska nejsou. A jdeme zkontrolovat toho Jardu. Ahojky! On tam určitě zase sedí. Ne, není tam, kde je. Tak zcela výjimečně jdu dneska natočit. A on tady není. No, kde se fláká? No jo. Takže přátelé, já se rozloučím. Ukážu vám tohle krásný sklo. Krystal Bohemia. A doufám, dobrý, doufám, že se zítra tady ve velkém počtu dostavíte a podpoříte naše prodejce, lidičkové. Takže nezapomeňte, Blešitrhy u elektry, Blešitrhy jedou, Blešitrhy nezastavíš.